Dobrý. Ahoj. Ahoj. No. Já jenem. Se tam ještě. Jdu. Takže jedem. Teď jsme uležet z vletu. A jedeme. Že to jsem nechal zkuste. Jinak jsou tam velký kopce. Na, jsem se jednou rozsekala, protože jsem to prostě neubrzdila. Tohle je všechno. Já jedu to první, že? Teď nemám hluky, protože natáčím, a jinak... tak, no. Zatím, že tady to jako ještě v pohodě, nebo v pohodě, protože tady je to malý. Tady se prostě teprve jede na ten kopec. A myslím, že se vám to asi nebudu to počet, jenom prostě... Tak, tady je ten kopec, moment. Jsem tam došlo. Musím ten kopec a já jedu.